Hradská Lucie. Po finálovém utkání v hmotnostní kategorii do 36 kg bude zahájena hmotnostní kategorie do 52 kg. Na tatami číslo 2 zvítězila Novotná Lucie Konen. Nastupují 13. Anna a Tračková Zuzana. K druhému semifinálovému utkání do 40 kg se připraví Svobodová Kateřina a Janíčková Zuzana. Terka do toho! Terka do toho! Hurá! Peťo, je to ono? Terko báječný! V utkání o druhé třetí místo mezi Klimešovou a Seš hvězda! zvítězila Skovanková Tereza. Teresko, otoč se ke mně! Otoč se a uklonit! V finálovém utkání Jedna. v kategorii Pojď sem, ty kočko!